professional treatment on. Máme, že nejsme schopni vás nějak vnímat, protože my jsme si zvykli hrát s diváků, takže my teďka si tak jako budeme povídat a promiňte, že nebudeme reagovat na vaše reakce, protože to je úplně tak nezvyklá situace. No, a nebo prostě nereagujte, jo? Jako, no, jasně, no, buď to jako, že to nejste, a je to v klidu. Bude to lepší. A my si pak můžeme zase popovídat. No. Protože vítejte. Samozřejmě, když je jaké tma, tak už mám představu, jako, že tu jste, jako, i když tu nejste, chápete? A už jako mluvím, že tady jste. I když nikoho nevidím, takže tak je to jako normální, jak jsme zvyklí. Tak. Nikdo tam není. Maximálně nějaký třeba zelený v obličej. Mimozemšťaní nebo někdo takovej, když se zjeví, že samozřejmě. Modrej. Parta přichází. My dneska vám zahrajeme, vám, kdy tu nejste, rozumíte? No, Zdenku, kde jsi? Ty přicházíš jako naštvaně? No, co se stalo? A co? Co se stalo? Řekni to, říkají. Jsem nesoustředěný. Nám to může říct. A proč se to stalo? Co je? Prostě jsem nesoustředěný. Jurij Pičukin tě rozhodil, nebo kdo? Jo, jo. Všichni. My jsme si četli v šatně jaké dvě důležité zprávy, které by bylo dobré zapracovat do dnešního představení. Jednak, že na Sibiři objevili 24 000 let starý organismus, zhruba samozřejmě, je to plus minus. Je to z rodu pijavenek, z čeledi vířníků. Má to nějak tak jako milimetr, ale je to mnohobuněčný organismus, který má i střeva a mozek. Hm? Proč ne? No a oni to tam našli ve hloubce 3,5 metru pod permafrostem. Naprosto zmrzlou věc. A když to trošku prohřáli ti vědci, tak to ožilo. A tenhle ten organismus žije, sám se množí, klonuje se, nepotřebuje žádný umouněný sexuální akt, prostě se sám se jako rozklonuje a žije. A teďka oni to tam sledují zmateně. A to je 24 000 let stará záležitost teda, ta, co ožilo. Z doby, kdy planeta ještě nebyla tak velká. No, byla malinká. Stačili tady menší živočichové. Přesně tak. Oni nebyli vlastně tehdy malí. Ne. Oni byli velcí jako třeba, jako my třeba dneska. Představme si, že my dneska vůči planetě jsme jako ta pijavenka, vířníček vůči tehdejší planetě, která byla hodně menší, aby mohla rotovat rychleji, pak se to muselo zpomalit, protože ta fotosyntéza to nestíhala. No to jsou ty věci, které víte ze školy, to vám nemusíme vysvětlovat. A mně se líbí, že fakt děláte, že tu nejste. A jo, tak důsledně. Přišla zkušená parta. No a do toho byla druhá zpráva, že zemřel Jurij Pičugin. Pičugin. Jo? Což by jako je jméno, který by mohl být pro gynekologa dobré, třeba Pičugin. Třeba, kdyby, a on nebyl gynekolog. Jurij Pičugin byl jakýsi vynálezce metody zmrazení organismů, aby mohli potom někdy v budoucnosti, a to on nevěděl, že našli na té Sibiři tohleto, ne, tu pijavenku. Ne, to on si to tam rozjížděl to v laboratoři. Ruská analogie toho Líryho. Timothy Learyho, no, ale nevěřili byste, jak se jmenuje ta laboratoř, kde ten Pičugin pracoval, to se jmenuje Cryorus, jo? Víte, co je kryokomora? Cryorus, a tam už je zmrazeno asi 66 lidí a 32 domácích mazlíčků. Jsou tam psy, kočky a papoušek taky. A také takové malé, asi milimetr veliké organismy. Ne, ty tam nejsou tam. Aha. Takhle, oni tam jsou, ale oni o nich nevědí. Oni o nich totiž nevědí, nevědí. Ale jich je tam jinak plno. Těch je plná Sibiř, těch organismů. To byla Cryorus, opravdu pěkná. A teď ten Pičugin, představte si, jak zemřel tenhle člověk, který vymyslel tu možnost, že vás jako zmrazí po smrti a potom někdy se oživí ten mozek. On zemřel po odcházení. Ale je dobře říct, že on nechtěl sám to zmražení. Počkej, ale tak to už přeskakuješ. Pojďme pěkně postupně. První, co se stalo, že on zmrzl. Jo, on... Náhodou takovou, no. Jakoby to se teďka neví. A teď ten Pičugin zmrzl, bylo -7. Takže fakt Pičugin. Najděte si to, na seznamu to je. Jurij Pičugin. Tvrdé i po G. A ne, všechny měkký Pičugin. A tenhle ten člověk, našli ho při -7 stupních už zmrzlýho. Takže potom ho podle jeho metody, kterou on vyvinul, postupně chladili na těch -40, -80, mozek jeho jenom teda vyňali ho. A pak je to -196 stupňů Celsia, v kapalném dusíku Pičugin pěkně trčí. A, ale on v podstatě to nechtěl. Teď to řekni. On to nechtěl. A proč to nechtěl? Protože před 2 lety řekl, že
nechce vůbec s nikým mít nic společného. Že ho lidstvo zklamalo. Zklamalo ho lidstvo. Že Země je planeta barbarů a idiotů. Řekl Pičuk. On řekl idiotů, dokonce řekl idiotů. No, řekl barbarů a idiotů. A že kdyby lidstvo během 27 let, nevím, jak na to přišel, se zničilo, tak už nikdo nebude umět tam přidávat ten kapalný dusík. Tak to stejně. A oni postupně se bohřejou, ty, co jsou tam zanažený, a nějak asi jako ožijou. A nebo se z nich stanou ty malý milimetrový, ty pijavenky, ty pijavenky. A teď cítíte tu nádheru, pijavenka, pičovin. Já si myslím, že to by měla být první písnička pijavenka, pičovinová pijavenka. Pipi. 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 Jo? Vířníci. Tak dovolte, abych vám představil teda účinkující dnešního večera. Právě tam se upírá od svého brumbála pan Zdeněk Konopásek. Zde u kytary je Monsieur Pierre Lachaise. Já v pruhovaném dresu používám značení Jaroslav Dušek. A to všechno, co vidíte, ozvučují a nasvěcují pánové osvětlovač Viktor a pan zvukař Dan. Příjmení jsou Zborník a Krucký, kdybyste chtěli si to nějak zapsat. Pamatujte. Představení je improvizované pro ty, kteří třeba tady nikdy nebyli, nebo to netuší. To znamená, že vlastně jsme na tom všichni stejně, že my nevíme, co se bude dít, a budeme stejně jakoby přihlížet tomu, co bude vznikat, ať už to bude pijavenka, vířník, pičuginová pijavenka, pičuginová rozehřátí. Představení se jmenuje Milosrdný záchvat, takže se domníváme, že toto všechno tam patří. A bude to mít přestávku. To je pro ty, kteří si nesundali roušky, aby věděli, že jako o přestávce si je taky nesundají. Tak mají ohromnou výhodu, že budou mít přestávku, o to to bude delší. Ten zážitek. No a ti, kteří si ji sundali, si tak můžou nasadit do pauze, aby to jako... Tak, no legrace jsou vážné věci. Thank you.
sluneční soustava. Pokročí o krok 26 000 let. Už to bude hned. Už nám tady ožívají ti z minulého cyklu. Vystaj velká překvapení. Dneska mluvil s vesmírem. Já jsem dneska v noci mluvil s vesmírem. Neschovával se ti za knírem. Neschovával se ti za knírem. Já jsem mluvil s vesmírem a neschovával se mi za knírem. Mluvil se mnou telepaticky. Polotelepatisticky. A pak řekl, nechám ti selfie na tvým telefonu, nechám ti selfie na tvým telefonu, nechal jsem ti selfie na tvým telefonu, nechal jsem ti selfie na tvým telefonu. Když jsem se pak probudil, když jsem se pak probudil, rychle jsem hned běžel, rychle jsem hned běžel k tomu telefonu, k tomu telefonu. A pak jsem ho otevřel, pak jsem ho otevřel. Bylo tam to selfie. Bylo tam to selfie, byl tam vesmír selfie. S elfy. S elfy. Selfy. Tam žijou už jenom lvy. A vedle elfa stál cvelf. A vedle něj drajcen. Fircen i finfcen. Stáli tam všichni. Ausgerechte hned. Ausbaj mit nach von zu 20. Všichni se dívali, jako by jim uletěli včely. A já si říkám, durch wir gegen ohne uns. Já jsem jako zmražený. Stál jsem tam jako tvrdý i. A pak to selfie zmizelo, když jsem ho chtěl ukázat svojí manželce. Protože ona má po ránu trochu negativní energii. No, a je to vygumovaný. Chtěl jsem to vygooglit zpátky. A ty mi teď budeš říkat, že se mi to jenom zdálo. Musí to být v koši. Nebo v nevyžádaných.
Kdo se mi hrabal v mém mobilečku? Postupně mi manželka vymazala celý iPhone. Postupně mi vymazala celou paměť. Zůstalo tam jenom tovární nastavení. Byl jsem ještě víc zmražený. A tak jsem se ráno postavil k běžícímu pásu a zůstal u něj pěkně celý den. Pás běžel na prázdno. Ale běžel nádherně. Všechno klapalo. Jako hodinky. Hřídele svištěly. Pás běžel. A potom ke mně začal mluvit vesmír skrze ten pás. Vypadalo to, že já jsem ten přehrávač. Dokud pás běží i záznam. Přiložil jsem svou vymazanou mazací hlavu na běžící pás a uslyšel jsem v uších tento záznam. Samozřejmě teď to přehráváme trochu zpomaleně, aby jsme to vůbec mohli zachytit. Protože zpěv pijavenek je jinak velmi rychlý a jemný. Při zpomalení to zní jako noční rybí zpěv. A pak jsem pocítil, že se mi po těle rozlévá takové zvláštní teplo. Snad jsem se nepomočil, napadlo mě. Doufám, že ne. A skutečně při kontrolním pohledu u nápisu přitiskni a drž, push and hold, jsem zjistil, že je všechno zadržené. Všechno horko bylo ještě v močovém měchýři. Vymočil jsem se na běžící pás. Urina běžela jako o závod. To nebyla Milky Way. Vesmírně se mi ulevilo. Tovární nastavení trochu povolilo, tak jsem si dovolil malou pauzu a udělal jsem 3 kroky od pásu a 3 kroky zpět. A pak už jsem pokračoval ve výrobním procesu. V pravidelných intervalech jsem vypouštěl urinu na běžící pás. Intuitivně jsem cítil, že toto mám dělat, že toto je v pořádku. Čekal jsem na nějaké znamení z hůry, na nějaký hlas. Přiložil jsem mazací hlavu vymazanou opět na běžící pás. A tentokrát jsem ve svých uších uslyšel tento záznam. Když jsem si uvědomil, že jsem přítomen stvoření světa. Že se jedná o základní frekvence, které udávají rychlost elektronů, atomů, pozitronů, kvarků, škvarků a všech dosud známých i neznámých částic v tomto tajuplném vesmírném ostrově. Na této pití planetě, která měla tehdy velikost sotva tenisového míčku. A
pak se objevila první raketa a odpálila míček. Out. Second service. Ozvalo se z Empire. To promluvil sám Roland Garros. Mísily se časové vrstvy. Mísily se vesmíry, velikosti a měřítka. Coco Gauff uklouzla po pijavence. Prase! To je prase! Otec se rozplakal. Co si se vložilo do čehosi? Popis ještě nebyl dokonalý tak jako dnes. A ještě se vůbec nechápalo, že raketa je tenisová. Tehdy se ještě domnívali pijavenky, že jde o mimozemské plavidlo. O raketu. Koráb. O mořský koráb. Tehdy ještě popis nebyl tak sofistikovaný jako dnes. Slova ještě neznamenala to samé, co dnes. Byla jaksi pružnější, neurčitější, neměla přesné hranice. I když se mluvilo, tak se vůbec nevědělo, o čem je řeč. Postupně teprve se všechno cizelovalo a vyjasňovalo. A pak se ozval tento záznam. Mělo by to tu být větší. Konečně jsme tomu začínali rozumět. Konečně začínal být jasné, o co jde. Rotace malé země byla příliš rychlá a rostliny nestačily fotosyntézou tvořit svoje těla. Ale jak udělat větší? Jak to udělat větší? Jak to udělat větší? Jak to udělat větší? Jak bychom to mohli udělat větší, když jsme tak malí? Malé. Malá, taková malá pijavenka jenom, malá. Prostě na počátku stvoření panovalo více otázek než odpovědí. Nebyl to úplně chaos, jak bychom si dnes představovali. Byla to spíš taková diskuse. Určité zvažování možností. Určité tázání, dotazování, ale pijavenky ještě neznali žádného boha, neznali tvůrce, velkého veletvůrce, samotného alchymistu, kterého by mohli požádat o zvětšení planety a on by lusknutím svých božských prstů toto splnil. Protože pijavenky sice už měly mozek a střeva. Střeva a různé vnitřnosti. Ale mysleli většinu času na úplné blbosti. Protože nebyly ještě odděleny, odpojeny od stvořitele. Pijavenky samotné byly tím stvořitelem. A ani je nenapadlo myslet jako si... přisáty vlastně, pijavenky. Tak, byly přisáty ke stvořiteli. Oni ještě nevěděli, že původně byly pily uvnitř. Nepůvodně. Oni vlastně nemohli chápat, že jaksi jsou stále uvnitř a přitom už jsou vně. Tak, no, protože to byly pijavenky. Pijavenky. Jo, oni jako... Nebyly to pijavničky. Předtím, to byly předtím, když ještě nebylo žádné venku. Tak, tak to byly jenom pija. Jenom pija. Tak, a potom najednou byly venku a byly to pijavenky. Ano, tak nějak zhruba to tehdy vysvětloval takový veliký, moudrý Hlemýšť. Protože pijavenky pily všechen ten venek a tím, jak on mizel, ten venek ano, mizel ano. Z toho okolí, mizel veškerý. Docházelo k tvorbě vákua. Tak, a proto to bylo všechno takové malinké. To Hlemýšť říkal, jako by to bylo samo sebou. Ano, veliký, moudrý Hlemýšť, který se ocitl v příběhu celkem nečekaně, ale prostě momentálně jako čel kolem. Došlo. Byl to takový kolem se plazící Hlemýšť. Byl to kolem rabího Lévy. Tak, on tak jako... Přišel prostě kolem a pijavenky ještě neznali jeho existenci, nezněli slovo, pouze řekli Hlemýšť. Označili Míždě. Protože
jim připadal jako část hýždě. Oni přesně původně chtěli říct hýšť, ale hýšť neuměli říct hýšť, protože pijavenky ještě neuměli říct, že byly to takové. Ne, řekli hle. Musíme říct, to, bylo to jinak. Aby nedošlo ke zmatku. No. Pijavenky chtěli říct hle hýšť, ale přišlo jim to špatně vyslovitelné. Hle hýšť, vlastně měli dojem, že by ani nerozuměli tomu, co říkají. A hledali pevnější písmenko než je h. A našli m. Neboť je to první písmenko, které se najde spojením rtů. Ma. A hlavně, totiž, ačkoliv to všechno bylo ještě takové malinké, tak byly pijavenky, které byly spíše na, jaksi, na místě, kde dneska se vlastně rozkládá Francie. Ano. A ty řekli, le, iž. No, také byly jiné pijavenky, které byly na místě, kde dneska je třeba Sibiř, tak glegiš. Ale my, hebrejské pijavenky řekli jenom hl, mžď. Tak, a jelikož vlastně proto my můžeme vyprávět ten příběh, my přesně mluvíme tak za ty pijavenky, které to vycentrovaly. Ale chtěl jsem něco říct, pane profesore, že ten svět pro pijavenky nebyl malý. Oni neměli sami pijavenky dojem, že je to malý svět. Ještě. Oni byli tak malinké, že ta planeta pro ně byla velká. Obrovská. Ano, jako dneska pro nás. Skoro zbytečně až veliká. Strašně veliká. Jim přišla veliká a proto oni nechápali ten výkřik. Je to malé, mělo by to být větší. Který volali potenciální rostliny, které chtěly se také vynořit na planetě, ale nemohli, protože fotosyntéza byla tak krátká, slunce proletělo okolo za pár minut a oni nestačili nahodit celý ten proces. A semínka těchto rostlin zapadla hlemíždi pod ulitu. Neboť na planetu se nevešla. Ale hlemíž ten byl dost velký na to, aby veškerá semínka, která se nevešla na planetu, protože se s ní minula, leckerá semínka byla vlastně mnohem větší než celá planeta. Přesně tak, profesore, chtěl jsem upřesnit pro některé pozorné diváky, kteří by mohli vidět určitý rozpor v té řeči, že hlemíšť jaksi nebyl vlastně na planetě přímo přítomen. On jaksi levitoval v meziprostoru, neboť byl větší než samotná planeta. On, to bylo tak, opravdu. Ale jednalo se o, prostě to jsou hvězdí hlemíždě vlastně. No, které potom později bylo chápáno jako ten, jak mu říkali, ten, no, takový ten vlajkonož, světlonož, hadonož. Jo? To byl hadonož. Vlastně původně dnešní hadonož, byl tehdejší hlemíšť ještě. V podstatě, abychom si to řekli úplně polopatě, oni pijavenky vlastně uviděli spirálovitou galaxii, tak, kterou považovali omylem za ulitu hlemíždí. Hle, íšť. Vlastně k ním nepromlouval hlemíšť, jako dneska je to slimák. Mluvila černá díra z určité chapadlovité, spirálovité galaxie, ulitovité galaxie. Pijavenky netušili nic o Fibonacciho řadě, oni neznali, pijavenky ještě neznali. Ale sám Fibonacci ještě ani neexistoval. Neexistoval žádný Fibonacci, ten byl ještě. Nebyl Fibonacci ještě. Ne, vůbec to. Ale přitom už jaksi jeho řada tvořila celý vesmír, jo? To bylo to zvláštní. Ano, číslice se chopily svých úkolů hned. Numera prostě okamžitě pracovala a řady se tvořily. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, prostě a mezi tím čísla. Iracionální čísla zatím jenom tak, jako to sledovala docela zmateně, ještě nevstupovala úplně do hry, ale samozřejmě... Čekala, až věci budou jistější. Přesně tak. To už iracionální čísla takhle mají. A v momentě, kdy se na planetě rozhostil velmi kladný pocit, tak se záporná čísla ozvala. Do té doby neměla důvod se nějakým způsobem etablovat tedy na planetě. Abychom zhruba rozuměli. Abychom si tak pochopili, abychom si zhruba dovedli tak aspoň v těch základních rysech představit určitou jednoduchost a prostotu tehdejšího vesmíru. Tak. A ten hlemíšť, ta ulitovitá galaxie, zvláštním způsobem si začala vysnívat Jurije Pičugina. A o tom bychom chtěli zaspívat další písničku. Jak je to tu smutné,
bez Jurie. Přijde doba Jury, a Jurský park tu bude kvést, až přijde Jury. Jury žije, Jury žije. Už se chystá do hmoty, už se chystá do hmoty. Háma, Atman, Pára. Už Jurí podšívku své duše pára. Planeta idiotů, barbarů, to musím zažít. Nechci tu zůstat v klidu postaru, chci tam jít, se vynořit a zažít. Planetu idiotů a barbarů. Jurijovo přání bylo vyslyšeno. Jurijovo přání bylo vyslyšeno. Jednou ženou bylo vyslyšeno. Jednou ženou bylo vyslyšeno. Přijmu to se mně, já přijmu to se mně, a Jurí vzejde ze mě, a Jurí vzejde ze mě. Byla to pražena, byla pěkně pražená, Jurí ji chtěl schladit. V horku mého lůna už se tvoří tělo, Jurí ve mně vzlíná, už se těším na to tělo. Něco by to chtělo, ještě něco by to chtělo. Mělo by to tu být větší, to břicho je těsné. Naštěstí je tu ta voda. Voda plodová. Voda plodová. A nastala voda ledová. Avšak srdce tepe. Oheň krve hřeje, tepe, tepe, tepe. Brání ledu ve stuhnutí, tepe, tepe, tepe. Drží naději, a tepe, tepe, tepe. Už je tobě lépe, tepe, tepe, tepe. Ty mé malé bebe, tepe, tepe, tepe. Cítím, že je ti už lépe, už je mi lépe. Už se staví Jurí hlavou dolů, už se staví Jurí hlavou dolů. Základní pozice hlavou dolů. Základní pozice před zrozením hlavou dolů, hlavou dolů. To je základní ásán. Hlavou dolů. Už se otevírá.
cesta do vesmíra. Však proč voda plodová je tak ledová? Ptá se Jury, však srdce tepe, ohněm krve ohřívá ten led. Už je ti lépe, můžeš na výlet, můžeš na výlet, můžeš na výlet. A jinak všude je tu led, protože máme dobu ledovou. Řekla chlácholivě matka. Pražen, pramáti. A plochým posvátným dřívkem se udeřila přímo do břicha, aby trochu popohnala porod. Kdyby někdo se chtěl pídit po tom, odkud máme tyto informace, tak jsme zhlédli videozáznam celého porodu a víme celkem přesně, jak probíhal. To jenom pro nějaké šťourali, abyste věděli, odkud to máme. Na YouTube to lze najít v zakázané sekci pod názvem Tajný Juriův porod. Najděte si 18. minutu, 35. sekundu, kapitola Úder dřívkem. A na Jurijovo jaksi plus musíme říci, že jeden jediný úder úplně stačil. Juri naakceleroval jako raketa. Vylétl z matky tak rychle, že minul planetu. A uvedl matku do zmatku. Poslední jeho výkřik byl: vrátím se za 26 tisíc let v podobě mikroorganismu, mami. A pak už se nad ním zavřela červí díra. Naštěstí, díky záznamu, který máme, můžeme si představovat, co všechno mohl Juri dokázat na této planetě. Neboť jeho potenciál byl ohromující. Nejtěžší na přehrávání záznamu bylo zvolit správnou rychlost. Při nepřesných rychlostech příběh působil zmateně. Ale v momentě, kdy jsme zjistili, že tou pravou rychlostí je Rudolfovo číslo lomeno Fibonacciho řadou, to celé na entou, v momentě, kdy jsme byli schopni představit si celý zlatý dřez, ve kterém se porod odehrával, vše vystoupilo s nečekanou jasností. Až s takovou jasností, že jsme uviděli dokonce i obrysy, což ještě nebylo přesné, že jsme neviděli rysy, viděli jsme jenom obrysy. Viděli jsme každý druhý rys. Museli jsme ještě počítačovou extrapolací dolaďovat tedy přesný obraz, abychom získali i Jurijovy rysy. Velmi vzácný šlechtěný druh dnes na Sibiři, který je chráněn zákonem. Jurijova rysa vlastně nesmí ulovit v podstatě ani žádné zvíře. Pravda je, že některé z těch výkresů dodnes nebyly rozluštěny. To ani vlastně ve starém Egyptě se nepodařilo. Řekl jsi to, co jsi mi někam připomněl, těhotná mumie. Zaregistrovali jsme teďka zprávu o těhotné mumii. To je ona, o které hrajeme. Ano, tam se
vlastně to je jedna z verzí, ve které k tomu porodu úplně nedošlo, ne takhle, ke zmrazení došlo dříve, než k tomu úderu tím dřívkem a proto... Proto je použito dřívko, aby to bylo dříve, rozumíme? Tam dřívko minulo svůj cíl, neboť matka se bála udeřit vlastní bříško. Ona by chlapce udeřila, což o to. Ale, a s chutí, s velkou chutí. Ale zdálo se jí hloupé být sama sebe do bříška. To, co musíme pochopit a to, co je základní, že tehdy čas se nechoval jako dnes. Šlo ještě o vlastně jakousi tekutou. Bylo to něco jako písek, jako trichtýř z písku, který se sesypává a jakoby vtahuje všechny události do té krajiny. Jako tak se choval čas. Nebyla to ještě, čas tehdy ještě neležel na přímce časové. Ne, to vůbec ne. Ani na časové ose. Ne. Vůbec ne. To ještě nebyli jsme schopni takto čas napřímit a vůbec ho přinutit. Čas v podstatě spočíval na takové podložce. Ano. Víceméně spočíval v jistém latentním ještě stavu na podložce. Byl to takový jako trichtýřek. Odtud potom byly přesýpací hodiny vytvořeny jako symbol tohoto typu času, ano. To už se nechápalo, o co se vlastně jedná. Ne, protože tam ten tvar toho písku ještě vytvářela právě spirála. Ta původní, jaksi spirálovitá galaxie, která tvořila právě přesně ty tvary, které později někteří primitivové jak si napodobili a tak vytvořili přesýpací hodiny. Ano. Spirála tvořila ještě sněním, proto je v názvu to spi. Spirála. My cítíme, že jde ještě o ten božský spánek, kdy ta rála ještě spí prostě. A s tím sněním tvoří hodně pružně. Tak jako i my ve snění můžeme dodnes zažít velice pružné zacházení s realitou. Nám se mohou zdát věci, které v tom takzvaném jakoby reálném kódu jakoby nejsou možné. No já jsem například měl v telefonu selfiečko. Mluvil jsem s vesmírem a on mi řekl, nechávám tě selfie ve tvém telefonu a když jsem otevřel, jak si... tak tam bylo to selfie, bylo tam, to selfie tam prostě bylo, než přišla manželka. A já jsem zase měl sen, ve kterém mi bylo řečeno, že musím se dostat k sobě samému pouze tím, že projdu prostě záchodem, záchodovou mísou. A když jsem se ptal v tom snu, jak mám projít záchodem, takovou jako malým otvorem, tak říkali nohama napřed. Tak hovořil Pičugin, ale trochu pozdě, ale přece... On samozřejmě uvnitř toho vákua mohl hovořit jenom telepaticky, protože ač křičel sebe víc, prakticky nebylo slyšet vůbec nic, ani matka neslyšela vůbec. Jo. Ta měla sama co dělat s následky toho překotného porodu. Pičugin se podivoval, jak mohl vyjít z matky jako ze záchodové mísy a ještě k tomu nohama napřed. Tehdy ještě nebyly porody tak jako zvládnuté jako dnes, kdy každé dítě jde prostě hlavou dolů. Pičugin šel hlavou dolů, ale nohama napřed, což bylo... To je takzvaný Pičuginův paradox. PPP. Pičuginův porodní paradox. V Józe se to označuje jako pozice čápa. On se rodil v pozici čápa, to znamená, kdy máte hlavu u kolen, vlastně... Hlavou jdete dolů ke kolenům, ale nepředběhnete chodidla. To dovede jen mimořádný cvičenec, který se dostane jaksi hlavou ještě před ty nohy při porodu v této pozici. No, čápovi se toto zvládá lépe díky tomu zobáku, že? A tam Pičugin v tomto byl trochu limitován, takže pro ně bylo nesmírně obtížné dostat ten nos před ta chodidla. Ano, protože nos byl krátký, běžný, tam nešlo žádný zoban. Ani nevíte, jak je hloupé v tuto chvíli přerušit to nějakou přestávku, protože ani se mi zdá, že to ani nejde v tuto chvíli vůbec. Máme tolik rozběhlých linií, že ještě se na rozběhnete vy a to už nikdo neudrží jaksi pohromadě. Ale v tom je právě síla našeho společenství, že se prostě sejdeme po přestávce, pěkně občerstvení a dáme to dohromady. My prostě se nevzdáme, protože ne. Došlo k takové, abychom to celé vysvětlili, došlo k velké rozepři
mezi jednotlivými variantami možností vesmíru a musela tato pře se musela zastavit a musela nastat přestávka. Tak, ano. Ano? Protože... A to dokonce ještě neexistovaly ani odbory. Ne, ne. Latentně samozřejmě ano. To chápeme, že byli už přítomni v tomto vesmíru, to, jako v cokoliv, co tu je, muselo to už být. Ale nebyly ještě tak zjevné, neměli ještě žádnou sílu, ani žádné voliče. V podstatě existoval zatím jenom Jurij Pičugin a několik pijavenek. Ano. Velice malinká planeta, rostliny byly zatím v latentním stavu, volali, že potřebují zpomalit tedy tu rychlost, zvětšit tu planetu, aby mohli fotosyntézou stihnout trošku budovat svoje těla, protože ty rostliny si připadaly, oni to sdělovali, že si připadají nejapně, jakože jsou nejapné, jakoby nedokázali se jako japnout, ano. Nebylo možné japnout rostlinu, která vlastně jakoby neexistovala. Samozřejmě byl tam pozorovatel, ten tam je vždycky, ale o něm nemluvme. Ten by nám... Takže ta určitá rozepře potřebuje zastavit. Ano, tak. Proto ta přestávka. Proto přestávka. Proto přestávka. A tam zavládne klid. Tam každý odloží tu urinu na toho běžícího pásu, přes tu mušli, tedy, nebo ženy přes tu mísu, pozor nohama napřed. Jak jsme si řekli, pokud by někdo chtěl zkusit techniku průchod záchodem, tak samozřejmě nemůžeme tomu nikomu bránit. Jistě. To, pokud jste testováni, tak je všechno v pořádku. A tam lze využít odstředivou sílu toho pásu. Toho pásu. No. Pokud se člověk dostatečně dobře vlastně s pásem synchronizuje. Prostě dbáme na to, aby pražské kaly nebyly nakaženy nějakým jaksi nejapným způsobem. Ne, ne, to... Takže v podstatě jsme to asi vysvětlili teďka. Já myslím, že teď už tedy a můžeme je možno skutečně s klidným svědomím doufat, že neusnul náš osvětlovač a že rozsvítí v sále tak, aby... Abyste trefili tam. Jinak je tam takový panáček se šipčičkou. Je tam takový člověk, který celé představení běží. To je to vlastně prostě hysterik, panikář. Na je to panikář. Pásu on je... Běží a vidíte, že přesně jako směr uriny je dán... šipkou. No a po přestávce tedy se sejdeme v tomto tak, sále. Tak, a všechno se to vysvětlí. A jediné, na co bych se rád zeptal, je Zdenku. Už se ti zlepšila ta nálada? Ještě ne. Ještě ne. Že se mu nezlepšil. A to se tak jsme se snažili. Hmm. Tolik jako nesmyslů jsme říkali, aby si se zasmál. Já jsem náladu měl dobrou, ale nebyl jsem soustředěný. A teď už jsi? Teď už, no, samozřejmě. Vypadal jsi velice soustředěný. Mu se nezlepšila nálada. Náladu jsem měl výbornou, tak se mi nemohla zlepšit. A jo, tak, tak to je... Ale soustředěnost ta se... Soustředěnost byla na začátku špatná. A od prvních vteřin pak už úplně krásně takhle jako. No tak to je úplně teda... Takže teď jste vlastně slyšeli slovo pozorovatele, ano, který nečekaně těsně před přestávkou promluvil. A je důležité, aby pozorovatel nestrácel dobrou náladu. Zdeněk reprezentuje archetyp Boha v našem příběhu. A je to proto, protože jako jediný z nás má brýle. No, možná jste to nepostřehli, ale přestávka už dávno běží. Někdy se stane, že osvětlovač prostě zachrupne. Jo, ono to tak třeba nemusí vypadat, jo. A my se teda teď omluvíme, odejdeme a necháme vás tady pod mě trošku. Jo. Tak v podstatě se nevzdalujte, seďte a udělejte si pohodu. No. A my přijdeme za 4 hodinky a budeme pokračovat. Radši nikam nechoďte, ať si nikdo nic neudělá. Buďte prosím vás na sebe opatrní. A kdyby někdo náhodou chtěl opustit sál, zadržte ho. Buďte zodpovědní, prosím vás. Buďte ohleduplní. Nedovolte nikomu, aby třeba se vydal vlastní cestou.
mohl by se poranit. Uvědomme si to, že je dobré ke každému, kdo by chtěl jít tedy vlastním směrem, je dobré ho zadržet. A to včetně uriny. A je to v jeho vlastním zájmu. Ano. Omlouváme, že se trošku zdržel začátek druhé půly, my jsme se znovu testovali a tam prostě byly určité problémy, ale nakonec se to podařilo nějak. Jsme prostě protestovaní. No, my jsme právě potom už postupně protestovali, což nebylo přijato jako kladně. Takže jsme museli... Dobrý den. Grok byl moc horký? Jo. Jaký byl grok? Ještě dva. Ještě jdou dva? Ještě dva. My rozumíme tomu, že potom, po té době ledové, v té první půli jste se potřebovali trošku prohřát. A jsem rád, že... On ten 8-stupňový grok už v době ledové vlastně se jeví jako velmi horký. Vlastně příliš, až příliš horký. A jsme rádi, že jste připomněli knížete Groka, důležitou postavu naší alkoholové historie. To byl kníže, kterého nikdy nikdo nepotkal střízlivého. Kníže Grok vlastně... Jeho heslo, co krok, to grok. Se stalo vlastně heslem vojevůdců té doby a on díky takové určité nepozornosti splodil tedy ty tři takové podivné dcery. Nejprve ten název byl Kazi, to ještě hodně dával najevo, že je nespokojen s tím, že se stal otcem. Pak vlastně odmítal přijmout pozici otce, takže dal dceři jméno Teta. Tetě, že jsem nám narodila teta. A protože ho zdali pouze podroušeného, tak se nikdo vlastně ničemu nedivil. On, jeho výroky byly brány částečně jako takové výkřiky u vytržení, kdy vlastně on cokoliv řekl, bylo považováno jako věštba. Tak, on byl takový, byl brán jako prorok. A teprve třetí dcera byla Libá pro něj, tak byla Libuše. On dal... Tu už jako přijal. No, protože on už byl v tu chvíli takový trochu rezignovanější. Byl. Zpočátku on ještě jako právě protestoval. A potom už ne. Že pochopil, že to nemá cenu. A to jsou hlavně ty první tři dcery, které vůbec vyšly do nějakých dějin, že? Ano. Ty ostatní dcery to už... No ne, a ti synové. No. To je plodil na každém kroku. A to bychom trochu odbočili z té první půle. To bychom se dostali v těch dějinách zase až do takové... Tak, to je doby kronik, těch zápisů už, kdy samotný kosmos psal kroniku. Tak. To je samozřejmě. A my z té čerpáme hodně v té první půli. Jde o tu kosmovou kroniku. Ale z toho originálu, no. Který se nedochoval. Ano. Z toho originálu, který dodnes vlastně je postrádán, ale my k němu naštěstí. Protože Pierre měl na gymnáziu pana učitele, který o kosmu prozradil tehdy o téhleté kronice. Vlastně to byl takový iniciační tehdy začátek celé pouti za určitým poznáním. Ten profesor, my jsme mu říkali také kosmos. Někteří avanturisté mu říkali kosmos. A to jenom z toho důvodu, že on právě místo slovo kosmos zásadně vyslovoval kosmos. Kosmos. Ačkoliv to byl Čech jako poleno. A on říkal, měl slavnou větu, kosmos je nekonečný.
v něm hníjí jako dříví v lese. Jsme měli přímý přístup ke Kozmově kronice. Tam občas profesor utrousil něco ze zapomenutého vědění. Zejména, když byl po nějakém grogu. Ale my bychom se měli vrátit ještě do té doby, kdy to popisy, kroniky... Vlastně ani řeč nebyla ještě stabilizovaná. Spíš se mluvilo takovými výkřiky, zvuky, pazvuky, tak jak v první půli jsme naznačovali, jak asi vypadal ten dialog nebo diskuse. Šlo o hledání vlastně vůbec těch, o čem píše Karel Hynek Mácha ve své básni, kdy hovoří veršem pradávných bojů hluk. Ano. Kdy mluví o tom hluku těch bojů písmen, těch zvuků, kdy soupeřili souhlásky a samohlásky. To, které se prosadí, hvízdavé jazyky, které používal hvízdavý Dan ve slavném westernu. Z přešky. No, koně z přešky, to ještě... Koně z přešky nebyly, jo? Tam byly teprve z přešky. Mistr Jan se svým krátkým nabodeníčkem a dlouhým nabodeníčkem, což byly vlastně jakési sexuální techniky. Protože mistr Jan často zdůrazňoval, že on se s tím jazykem miluje, jak říkal. Ano. Pomilujny. Krátké nabodeníčko, to si nechte na doma. Tak. Říkal mistr Jan, kázal ze své kazatelny. A samozřejmě mluvíme-li o dlouhém nabodeníčku, to je jiná věc. Samozřejmě je to na hranici tantrického zážitku. Kterému se ani mistr Jan, a on se jmenoval Husa, že jo? Mistr Jan Husa. Pak jako se z toho udělalo Husy, aby to nevypadalo tak divně, ale to byl Husa. Prostě Husa. Předchůdce Gustáva. Tak. Husáka. Mistra na budeníček. Karla Gustava Husáka. Husáka. Ale to by zase nám, to pořád se nám to, nevím, jestli to cítíte, že pořád se nám to jaksi... Je to v pohybu. Je to v pohybu, ale my se potřebujeme ještě jaksi trošičku aspoň toho počátku dotknout. No, aspoň v tom jeho... Okolo něj stále kroužíme, to zase nemáme strach. Kroužíme stále okolo něj, ale kruhy jsou možná příliš velké. Možná, příliš velké kruhy. Velké kruhy. To jsou takové skoro až pythagorejské. A nebo možná jsou to určité elipsy, nemůžeme trvat na tom přesném kruhu. Jsou takové oběhy. Konec konců i nejpřesnější kruh je v podstatě elipsa. No tady už zase čerpáme z těch základních pramenů, jo? Myslíte, že kosmos nám neprozradil toto tajemství? Rozlišovací schopnosti člověka jsou tak zanedbatelné, že nerozpozná elipsu od kruhu. A proto kosmos vždy zdůrazňoval, nejsou tak důležité vědomosti a znalosti, důležité je PR na druhou. Tehdy v televizi ještě nebylo nic než pan Vajíčko, který... Který říkal zprávy. Byl to hlasatel těch nových zpráv. Vajíčko, ve kterém se rodí, to ano, nové. Zvěst. V podstatě, já jsem ho například viděl jako kruhový takový útvar. Ale byla to elipsa, vajíčko jiného typu. Tak ho viděl bratr hovořil o jasném elipse. Záleželo, z jakého úhlu jste pozorovali obrazovku. Jak byl ještě malý chlapec, byl dole pod obrazovkou. To byl jasný kruh. Tudíž elipsa se jevila jako kruh. To kruh. Je to logické, z určitého úhlu je elipsa kruh. Konec. A z určitého úhlu je kruh elipsa. Ale konec konců, takzvaná elipsatura kruhu. Ano. Pokud vyjmete z vajíčka žloutek, pak máte elipsaturu kruhu. Ano. Neboť ukažte mi žloutek,
tvaru elipsy. Tak hovořil kosmos. Tak a ukažte mi, kdo vyjme žloutek z vajíčka, aniž by porušil skořápku. To snad samotný prapočátek. By mohl. Snad by mohl, kdyby chtěl. Ovšem. Ale tedy, abychom se zase vrátili. Vlastně tam, odkud jsme se ani nevzdálili, ale... Sama řeč, jako by vymknutá z kloubů šílí. Jako by nám chtěla zabránit v tom vyjádření pravdy a lásky. A místo toho jenom pravda a láska. A mluvíme-li o pravdě. Předchůdci, předchůdkyni vdi. Která je popsána ve Véda. Vždy, pravéda, pravda, pravéda. Musíme rozumět určitým, jaksi, dobovým obroušením slov, které v původním znění pravéda. Ano? Neboť zuboretné je víc než retoretné. Neboť zuboretní se živí úplně jiným hmyzem. Než retoretní. Retoretní, kteří pouze jaksi... Retoretní se svou retorikou nekonečnou. Jako kaši takovou, kaši jenom. Jenom kašičku, retoretní. Ale zuboretní. Zuboretní ulovil klidněji. Myš. A nebo zubora. A nebo zubora. Zuboreta. Zuboreta. Zuboreta prostě, jo. No ale malého, jenom. Zuboretovo telátko. Zuboretovo. Zuboreťátko. Zase nemyslíme si, že ano, byli to velcí ptáci v době Jury. Tehdy už planeta byla trochu větší, samozřejmě. Ano, i dvorové byly větší, mnohem větší než my. Ha, kdyby jsme se my objevili v době, kdybychom neměli ani na čem spočinout. Velkého tyranosaura, tyranosaura krále, kdybychom se objevili v době bronchitidosaura, kdybychom se objevili v době pterodaktyla. On by si nás v podstatě, on by nás mohl povedat. On by si nás ani nevšiml. On by nás viděl jako nějaký dybi vůbec. Jako pijavenku. Takový vírus, nějaký vírusík. Jako vírusík, vírustek. Co pak oni věděli? A to taky nám řekl kosmos. Proč se vlastně planeta začala zvětšovat? Aha. Proč se planeta začala zvětšovat? Sám si odpovím. Protože vesmír se začal rozpínat. Proto. Vesmír se začal rozpínat. Co krok, to grok. Jak seš velkej? No! Takhle velký. Takhle velký pičugin! Planeta by byla ráda zůstala ve své původní velikosti, ale to prostě vůbec nebylo možné. Záměry tohoto vesmíru jsou nevyspytatelné. Craniosacrus, craniosacralus, terapeutus. Nás viděl jako pouhý mžik, jako mrť.
skutečně vlci nás možná vůbec nevidí. Ti opravdoví vlci nás možná vůbec nevidí. Nikdo se neptá, co je to tam za lidi. Ti opravdoví vlci, ti opravdoví obři nás možná vůbec nevidí. Jsme tu i nejsme, jsme tu i nejsme, jsme tu i nejsme. Co jsme to za lidi? Pidí lidi. Vele lidi. Člověk to zní hrdě, člověk to zní tvrdě, člověk to zní hrdě, člověk to zní tvrdě. Co jsme to za lidi? Země barbarů a idiotů. Půjdeme do baru. Půjdeme do barbarů a dáme si pár hltů, země barů a hltů. Strč hlt skrz krk, strč hlt skrz krk. Zhltni tu manu. Minul jsi se svým časem, narodil se příliš brzy. Já ti rozuměl, že jsem minul s účesem. Minul jsi se svým časem. Já rozuměl s účesem. To taky. Minul jsi se svým časem. Minul jsi s účesem. S účesem. Minul jsi s příčeskem. A se svým časem. Narodil se příliš brzy. Dříve, dříve než dřív. Dřívko. Narodil se dřívko. Pinokio. Nestihnul vlastní horoskop. Planety hnijí jako dříví v lese, jako dřívko. Udeš se dřevem, Pinokio. Jsme jako loutky, dřevěné loutky. A velcí si na nás plní své choutky. Své choutky zvedají koutky. Kdo se tu směje? Kdo se směje naposled? Ten se směje nejlépe. Tak to bylo naposled. Kdo se to tu roztahuje? Kdo se to tu roztahuje? Ten člověk předběhl dobu, což bubeníka rozladilo. A ještě horší bylo, že tam na něj čekal Chuck Norris. Čekoval ho Chuck Norris. Vydýchaný, trochu už vychladlý, možná lehce podchlazený. A ten, který předběhl svou dobu. Tomu náhle zmrzl úsměv na rtech. To bylo naposled.
A teplota klesala. Neboť slunce již proběhlo v západem. Země chtěla natolik vyhovět rostlinám, že zpomalila rotaci až trochu jako moc. Nastala náhle dlouhá temná noc. Noc duše předběhlíka. Ten, který dobu předběhl, ztracen mimo rytmus, trčící v meziskladu tohoto vesmíru, zůstal v němém úžasu pozorovat, jak teplota klesá a klesá. Kam až může klesnout? -67, zdálo by se to už hodně nízko. Ale teplota klesala dál. Teploměry přestávaly stačit. Stupnice nebyly ještě nastaveny ani vynalezeny. Prostě byla pořádná kosa. A mráz, to zastavený čas. Řekl pozorovatel. Tohle nikdo nečekal a už vůbec ne čas. Čas se z toho zastavil ještě víc než předtím, už stál. Teď už... Čas se zakousl do vlastního ocasu! No, řekl Chuck Norris. To bude asi na bodeníčko dlouhé. Snad nebude tak zlé. Bohužel chyběl režisér, který by řekl stop, takže hra pokračovala. Nutno poznamenat, že Chuck byl jediný, kdo svou roli opravdu zvládl. Všichni ostatní, země, čas, slunce a tak. A snad i jeho dcera Zuzana. To snad. Zuzka Norrisová. Tam těžko hledat chybu, avšak. Avšak Norris. Celý díl ve stylu Noiris. Celý díl ve stylu Noiris. Noiris. Mráz prohloubil svůj hrys. A tehdy se ozval temný hlas. Mráz přichází z pochvy. To pičugin prozradil svou profesi. Zmrazit všechny barbary a idioty, aby byl klid na této krásné planetě. A pičugin začal ochlazovat. Chuck Norris. Ledový trio. Kamenný tvář. A texty do morku kostí.
one-way ticket. Dnešní přehrávače už neumějí točit rychlost 78. Dnešní gramofony už neoplývají rychlostí 78. Takže všechny starý dobrý fláky jsou přehrávaný pomalej. Dnešní gramofony jsou gramofony barbarů a idiotů. Pičuky! A představení se zvolna mění ve volební kampani. Nová strana Mráz Jurije Pičugina přijímá nové členy. Bohužel. Bohužel. Jakoby nestačil Pičugin sám, ještě přijímá členy. Jsou to Der Didas. Pičugin byl v podstatě spokojen pouze s E. Zdálo se mu, že E je právě to, co mu do strany ještě chybělo. Der Didas neprobudil jeho zájem ani jeden. Aus bei mit nach von zu. Chvíli přemýšlel o von. Von E. Pičugin von E. Psal ozdobným písmem na svou budoucí vizitku, kterou umístil na zrcadlo, aby zároveň viděl svůj obličej. Pičugin von E. Mudroval Pičugin a zapomněl na svou volební kampaň. Ale si všiml, že předběhl svůj čas, že předběhl svůj účes. Pozoroval svůj obličej. Chyběly liposukce, chyběly úpravy víček. Nos byl příliš nejapný. Uši odstávaly. Vůbec nevypadal jako z časopisu. Nahlé spatřil svůj vlastní sen. Nebyl to ani barbar, ani idiot. Byli to dva v jednom. Proč by měl být buď barbar, anebo idiot? Může být Pičugin von E. Parový idiot. No ale Juri našel jehlu v kupce snu. V kupce svého sena. Barový idiot. Uchopil pomádu. Byla to ve skutečnosti marmeláda, ale... Takhle úplně původně to byla monáda. Uchopil monádu. Která se změnila z marmelády v pomádu. A namastil si svůj čepíř. Vlasy náhle přilehly k lepce jako helmice. Ze zrcadla na Julie hleděl cizí člověk.
Jsem tohle ještě já? Tak se ptal Pičukin von Ö, sám sebe. Ale koho se ptám? Koho se to ptám? A kdo mi může odpovědět? Kdo se skrývá za zrcadlem? A Pičukin skočil po hlavě do svého odrazu. Průlet vlastní zorničkou! Pohlcen sítnicí černé díry svého oka! Sám sobě na ruby! Zevnitř i ven, pijaven, pijavnitř. Tam a zpět, nebo deníčko krátké, nebo deníčko dlouhé, nebo deníčko zpřeška, konečně zpřeška. Je to spojený! Já jsem, který jsem! Křičel Pičukin ze zrcadla do prázdna! Už to jede, už to jede! Piču si svou řeč už vede! Už to jede, už to jede! Už si Piču svou řeč vede! Už to jede, už to jede! Už si Piču svou řeč vede! Už to jede, už to jede! Už si Piču svou řeč vede! Už založil úřad! Přijal partu kuřat! Už založil úřad! Přijal partu kuřat! Teď už můžu umřát! Už se můžu umřát! A teplota přestala klesat! Zastavila se na absolutní nule! Minus 160 a něco. O, minus 200 možná ještě. Dokonce ještě víc. Prostě pod absolutní nulu nešla! Nešla! Už to jede, už to jede. Už to jede, už to jede. Už si Piču svou řeč vede. Už si Piču odrazil jede, od svého DNA. Už si Piču svou řeč vede. Už se tu formují tvary. A už založil úřad. Spirály vytáčejí krychle jehlany a komolé kužely. A tam posun kuřat. Rodí se geometrie. A už mají dobrý vedení, už to vědí jeleni. Cože tam, co říkáš? Už mají dobrý vedení, už to vědí jeleni. Už to vědí jeleni. To jsem z toho jelen, to jsem z toho taky jelen. Tak jsi dobře veden, když jsi z toho jelen, tak jsi dobře veden. Teplota nám stoupá, planeta se houpá. Teplota nám stoupá, planeta se houpá. Nebuď holka hloupá. Erekce prvohor. Ejakulace sopek. Semeno vyvržené do meziplanetárního prostoru. Komety! Komety! Už je tu Jan Komenský. Jan Kometský. Už je tu Jan Komenský. Jan Amos Komet. Už je tu Jan Komenský. Proslulý vlasatičář. Už je Praha plná švédů, nemůže mě poslat k ledu, protože led už tady prakticky není. Roztává i permafrost. Hníjí jako dříví v lese. A roztává i permafrost. Začíná mít všeho dost. V tom si Pičukin uvědomil. Nanuky? Poháry? Kopečková, točená.
tom si Pičugin uvědomil, že propásl svou chvíli. Propásl, jak tam požíral ty rodící se rostliny. Předtím bylo času dost. A teď zas nějak a teď zas ta je permafrost. Předtím bylo času dost. Pomalu, ale jistě teďkom se matka země otočila ke tmě zády, k slunci čelem. Roztály úsměvy na tvářích. Rozjasnily se líce. A Ilja Muromec uchopil luk svý, tetivu hedvábnou a šípem kaleným vypsal svou radost do stratosféry. Ale tentokrát, že to tentokrát bylo o fous, o jeden malý nepatrný fous. To bylo zatmění. Skoro jako zítra. Málem jsme to minuli. Dostali jsme strach, že to bude na pořád. Že slunce zůstane za měsícem. Hele, míšť. A ono je o všechno dobře postaráno. A slunce skryté za sluncem povykouklo. Po noci vždycky přijde ráno, řeklo slunce. Trochu zbytečně. To nebyl Skřivan, to byl Slavík. Ještě nemusíš spěchat. To byl Skřivan. Byl to Křivan Muromec. Napnul tětivu měděnou, šíp kalený. A pohledem kalným se vpíjel do roztoužené Julie. Nazvána jinak, voněla by stejně. Co krok, to grok. A teď ti ukážu. Husovy techniky. Ozývalo se po celém pozemku. Tohle míždi zbystřili pozornost. Vystřelovali své šipky při svém tautologickém páření. Herm Afrodité. Ahle míždivo na bodeníčko je opravdu dlouhé. Až oči měl na šťopkách. Ač Hlemíšť sám nepovažoval to za nijak dlouhé, nezdálo se. Hlemíšťův čas plyne jinak. Hlemíšť si rozumí s lenochodem. A teď teprve přišla ke slovu všechna ta semínka, která měl Hlemíšť schována ve své ulitce. Vyvrhl z útrop všechna semínka. Pěkně do řádku. Jako když střelí Ilja Muromec šípem kaleným. A vyrostla řepa veliká. Převeliká. Tahali, vytáhnout nemohli. Budho, Budhko,
Kdo v tobě přebývá? Řepa ve tvaru Afriky. Má ten tvar i velikost. Hodně se o ní tady přetahují. Řepa byla veliká jako celá Afrika. Postupně se řepa zvětšovala a byla veliká jako celá Asie, Afrika, Amerika, Antarktida. Řepa se vynořila z vody a vytvořila první pevninu. Řepanktidu. No to Řeparktida. Bájná Řeparktida. Obyvatelé Řeparktidy nepotřebovali běžné jídlo. Jen zanořili sosáčky do pevniny a sáli řepný mošt. Bylo ho došť. Byla to taková jejich prána. Řeprána. Co krok, to lok. Řeparktida se sice malinko zmenšila skrze tento zvláštní druh řepojectví. Avšak potom se zase zvětšila. Takový byl rytmus mezi řeporí a hostivaří. Slova se začala navzájem oplodňovat. Hosti ryli řepu a vařili. Uvař hostu řepu, pochopili lidojedi jinak. Vařili řepy hostů. To bylo ono řepojedství. Kdo je tu vlastně vegetarián? Volali domorodci, kteří pojídali řepy svých hostů. Ovšem nikdo z bezhlavých už nebyl schopen diskutovat. Tím se Řeparktida začala právě znovu zvětšovat. Šlo o ten rytmus. Nádech, výdech. Ale Bůh se na to už nemohl koukat. A vykřikl. Řepa je řepa a hlava je hlava. Hlava ne hlava. Mu ujelo. To jsem nechtěl. Ale už to bylo vyřešeno, už to bylo stvořeno. Už to bylo uděláno, už je to. Vyslovené uděláno. Slovo nelze vzít zpět. Už je to hotovo, máme řepu, k tomu kousek pečeně. Volali řepark Taďané. A tak to všechno dobře dopadlo. Hrách a kroupy, to je hloupý. To my máme každý den. Ale maso s řepou, jenom jednou za týden. Zabijeme komára. Sádla naděláme. Tak se nám ta svatba vyvedla. Už to vypadalo, že budeme muset čekat dalších 26 000 let, než se znovu dostaneme do podobné konstelace. Řekl Brouk Pytlík, který to všechno pozoroval. Ze zábradlí kina, ve kterém se narodil. V tom zábradlí, v tom kině. Protože zábradlí bylo ze dřívka. Dřívko bylo z lesa. A tam Pytlíkův tatínek s maminkou umístili Pytlíka.
Kosmos je nekonečný. Planety v něm hníjí jako dříví v lese. Ferdo, Ferdáčku. Ferdo. Je tu někdo? Volal Brouk Pytlík do lockdownového kina. Ferda by se byl rád ozval, ale jakoby vzpomínka z minulého života mu v tom trochu bránila. Chyběla mu beruška. Letěla hledat osmou tečku. Nevrátí se. Nevrátí se. Tak je to. Šest pánů táhne celým světem. Mama. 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 Mimi říká mama, mama říká mimi, tata, tata říká papa. Babl, babl, dede, dede. Najednou to všechno něco znamená. A co my? Co znamenáme my? Mimi, mimi, mimi. Koko. Koko. Ananas, ananas. Už to jede, už to jede. Už si člověk svou řeč vede. Už to jede, už to jede. Už si člověk svou řeč vede. Už loví slovy. Už loví slovy, už slídí. Planety v něm hníjí jako dříví v lese. Už se to třese, už to jede, už se to třese, už se to zvedá. Teplota stoupá a zem se houpá. Kosmos! Kraje ráje, zastávka na znamení. Z kraje ráje, permafrost taje. Podle ovce poznáte je. Mé. Mé.
správně chytit vlnu. Naladit frekvenci. Někdo tu je. Nejsme tu sami. Jsme propleteni ve věnci s hvězdami. Tak mi ukaž to tvoje selfiečko. Mám vybitou baterku. Nechte jim normální teplotu. Je to lepší. Budeš pochvalena. Už končí doba ledová. Přichází roztoužená žena. A jak se muž k ní zachová, zůstane tichý jako pěna a retozubní pospěvují svatební píseň. Dáte si rajskou se šesti? Letíme vesmírem dál s neutuchající nadějí. Že to není země barbarů a idiotů. Naděje zemře dřív než vesmír. Neboť kdyby vesmír zemřel dřív než naděje, to by bylo blbý. To by naděje byla najednou trochu mimo. Krásné sny.